Vážení posluchači, dovolil bych si vás tímto pozvat na sledování 14. dílu podcastu Insolvenční judikatura, který je od této chvíle dostupný na platformě Hero Hero a věnoval jsem se tam nejnovějšímu rozsudku Nejvyššího soudu, který se zabýval dlouho nevyjasněnou otázkou, a to takovou, zda lze vlastně odložit účinnost postoupení pohledávky až na zaplacení úplaty za postoupení. Zabýval jsem se tím vlastně i ve vazbě na historickou judikaturu, protože dlouho tato otázka nebyla vyjasněna. A ještě jsem se zabýval situací, pokud vlastně do insolvenčního řízení přihlásí pohledávku, jak existuje spor mezi tím postupitelem a postupníkem, kdo je majitelem té pohledávky a jak se to řeší ty situace, pokud vlastně tutéž pohledávku oba dva přihlásí do insolvenčního řízení a jedna z těch pohledávek tam byla popřena, jakým způsobem se to řeší. Takže neváhejte vlastně mě podpořit na Hero Hero. Vychází tam jeden vlastně 2 díly navíc oproti tomu, co je na YouTube, takže 2 díly jsou jenom na Hero Hero měsíčně a předplatné je pouhá 3 € měsíčně.